Takže želva lidi, já jsem Creep. A vítám vás u dalšího videa. Pevně doufám, že jste si všimli jisté změny, kvality obrazu a taky pevně doufám, že k lepšímu. To vysvětlím velice jednoduše. Doteďka jsem totiž natáčel s touhletou krásnou kamerkou, natáčel jsem s ní přes 2 roky. No a tu jsem momentálně vyměnil za o něco silnější stroj, nejspíš o něm natočím ještě něco na vedlejší kanál. Nějaký informace o něm taky asi hodně do popisku a budu muset změnit popisek, protože tam je zmiňovaná doteďka tato kamera, že s ní natáčím. U zvuku jste asi taky poznali jistou změnu, nevím jestli k lepšímu nebo k horšímu. Každopádně to se brzo změní, protože brzo si budu kupovat nový mikrák. Zatím tady mám tenhle ten provizorní, nicméně nebojte se, přijde ještě nějaký novej. Nicméně jsem se nemohl dočkat, až vyzkouším tenhle ten stroj, protože to je něco úplně jiného. Tohle to je jak nebe a dudy. Vážně. Dneska jsme tady kvůli jedné věci, kterou už jsem zmiňoval tak trošku na vedlejším kanále. Ti, co mě sledují na vedlejším kanále, už o ní nepochybně ví. Je to tenhle ten sešitek, je to můj oficiální deník křivd. A chtěl jsem vám tedy, a vy jste doufám taky chtěli, abych vám nějaké křivdy z mého zápisníku přečetl. A abych vám tedy ukázal nějaké vzorky a abyste věděli, co máte udělat, abyste se do takového sešitu dostali. Ještě bych rád podotknul, že vzhledem k tomu, že tam jsou zápisky o učitelích, trošku jména pozměním, abychom zachovali nějaké to soukromí. Pohodlně se tedy usaďte, jdeme přečítat. 19.2.2016, 10.56. Praktikantka na češtinu mě provokuje svým oděvem, čímž odtahuje mou pozornost od výuky. 21.2.2016, 16.15. Maminka si myslí, že ji pomlouvám. Má pravdu, ale nemusela by to nutně vědět. 23.2.2016, 9.00. Profesor Černý vstoupil do třídy. Profesor Černý dal Maxovi 2. Zaslouží si 4. Žák Leflman se při zkoušení zdá vzdělaný, ale jsem si jist, že má na duhovce vyrytý tahák. 23.5.2016, 12.35. Kuchařka mi na talíř nadělala 5 knedlíků. Jsem si jist, že se snaží ve mně vzbudit obezitu. 2.3.2016, 12.00. Profesorka Žlutá se přílišně zajímá o to, kdo má domácí úkol. Kdyby tak nečinila, nemusela by dojít k závěru, že ho mají 4 lidé ze třídy. 24.5.2016, 12.40. Kuchařka mi na talíř nadělila pouze 4 knedlíky. Nepochybně se ve mně snaží vzbudit anorexii. 4.3.2016, 10.25. Profesorka Červená mi zabavila mobil. Kdyby její hodiny byly zajímavé, nebylo by nutné tak učinit. 10.35. Profesorka Červená mi zabavila můj zápisník. To už mě opravdu pohoršilo. 10.41. Profesorka Červená dělala handrky ohledně navrácení mých předmětů. Myslím, že je toho názoru, že jsem divnej. Ne, že bych nebyl. 8.4.2016, 12.00. Ministr Pospíšil zdržel mě a Mlíka na svém semináři na naší škole, čímž zapříčinil to, že nemohu psát čtvrtletní práce z matematiky. Moc mě to mrzí. 28.4.2016, 11.07. Profesorka Nachová mi vytkla, že buším při hodině prsty do stolu, čímž jasně brání mé osobě v tvořivé činnosti v oblasti hudby. 9.5.2016, 7.51. Přítelkyně mi dala neprávem kopačky, přesto, že nesnáším fotbal. 17.5.2016, 12.16. Profesorka Oranžová je příliš vtipná na to, aby bylo všechno v pořádku. 12.20. Profesorka Oranžová nám dává nečekaný test. 21.5.2016, 14.00. Vadiák mě sdílel i přesto, že jsem mu nelezl do zadku. 24.5.2016, 10.00. Třída se nedostatečně směje mým skvělým vtipům. Jsem si jist, že se jedná o spiknutí. 24.5.2016, 13.00. Honza se při vyučování prohrabává trenky v domnění, že ho přitom nikdo nevidí. Pohoršuje mě to. 13.01. Po bližším zkoumání zjišťuji, že to je Božena a že ta ruka je moje. Já tedy myslím, že pro dnešek bylo křivd dost, pokud se vám tohleto video bude hodně líbit, určitě to napište do komentářů, nebo to vyjádřete lajkem, protože klidně bych takovýchhle videí točil víc. No a toto bude asi do dnešního videa vše. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, pokud se vám líbila i toto video, dejte mi odběr. Pokud se vám toto video líbilo úplně maximálně, můžete ho sdílet, aby ho viděli vaši kamarádi, aby mě taky radost z toho, jakou radost mám. A pokud se vám toto video nelíbí, dávejte dislike a napište urážlivý komentář, nebo ten dislike mě dejte. Sledujte mě na mých sociálních sítích, pokud dáte like na moji facebookovou stránku, můžete má videa vidět den dřív, mrkněte na vedlejší kanál. Pokud chcete, aby se i vaše otázka objevila v příštím Creepy Ask, pište ji do komentářů nebo do zpráv na Facebooku, pište mi vaše problémy, určitě vyřešíme. Já se s vámi tady tímto opravdu loužím a mňau mňau.